Zdravím všechny pařany, vítejte na mém kanále, zdraví vás Filmlad, vítejte u dalšího let's play od Izáka. Samozřejmě ano, je to jako vždycky, pustíme si challenge, ten pustíme okamžitě, půjce, a dáme, já nevím, některý jsem už dělal, některý ne, ani nevím, který jsem udělal třeba v let's play nebo na live streamech, vůbec nejsem jistý, takže dáme Dark Was The Night. Uvidíme, co to bude, ha. Takže jdeme rovnou na to. To je hodně velká tma, ale v tom případě. A, mnohem lepší. Co? Hele. Už to jede. To znamená, jo, že nevidím jako ty, jo. To kde jsem, jo, furt, nebo... Nebo nerozumím tomu teď úplně. Tomu úplně nerozumím. Ale hele, tady je normálně ta... Poison, co to je? Tohle vypadá moc pěkně, to jsem ještě neměl nikdy. Mě prosublimujou vždycky někudy. Viděli jste to? Strašná hajzlovina. A mě tady je boss, jo. No jak brzo? Já si myslím, že jo, ten. No nevadí. Nevadí. Nevadí, mi posík dřív nevadí. Tak co to tady padne? Bombičky máme rád. Tam tu nejdu, že jo? Tady už taky nic nebylo, ale. To je tak jak malinký. Tam je klíč, jo? To prdím. Asi ne? Tak jdeme dál. Jdeme na musíka. Číslo 1. A bude to Duke of Lies? Ne, je to Larry. Junior. Ale oni tady nemají žádný ani ty, jo? Bordely. To se mi povedlo krásně, co? No, aspoň něco. Nechce, aby se zemřel. Mimo se to po tobě chce hodně lidí, ale zase jsem to zkazil. Moc se snažím a kazím to. Ani nevím, jestli z tohle těch... Bobků vlastně. Aaaa! Ty hajzle! Se pak může něco vypadnout. Ne. Nevadí. Máme HP up. Máme 4 srdíčka. 4 srdíčka mám rád. Vypadá to, že Curse of Darkness je doopravdy tohleto. Že nevidím mapu. Ale to mi nepřijde jako by moc challenge, jo. Svým způsobem je to docela jednoduchý. No, tak ale ty jsi mi tady chyběl, jako popravdě, teda moc. Jsem mi po tobě stejskalo, kamaráde. Uj. Ty šmejde, už jsem tě skoro měl, už jsem tě měl na háku. Dvě kartičky, hele, Wheel of Fortune. Judgment. No. Já si nic nedáš, vy. Trošku jsem si to myslel. Takže až budeme tady. Pořádní věcičky. Aha. Těma nebudeme babrat přece, ne? Ale klíč hned. Koupíme. Pilulky. Tak se vezmeme třeba červenou pilulku. Tears up, výborně. Se povedlo. Ha. Co ty, pavouku, pojď. Skákačko. Ha. Ale bosík, tam ještě nejdem. I když už jsme měli jednu zlatou místnost. Ale může tady být něco ještě hezčího třeba. Já jsem nějaký hladový holky. Nechte mě. Oni mě chtějí kousek, vidíte to? Oni mě normálně chtějí kousek. Ha, penízek. Vidíte, třeba o tomhle mluvím. Paloučci. Já mám 8 nohou. Pojď sem. Ne, tam moc blízko ne. Ale srdíčko, to beru. Tak, my jsme tady měli, myslím, nějaký... Pichlavý dveře neměli, ne, to bylo v minulém díle, ale v minulém levelu.
Jdem se odevzdat. No, se jdem odevzdat. Opovaž se mi nic nedat. Tak to se vyplatilo za 4 penízky. To se vyplatilo moc. To se moc vyplatilo, to beru. To se mi jako líbí hodně, musím říct. To bylo hezký. Máme 5 srdíček už, to je super, ty varo, to jsme v druhém levelu. A ještě jsme ho nedodělali ani. Je černoch. Nech mě. Ty děláš tohle, jo. No, ale musíš varovat. Tak, správně. Tak, teď musím zničit ještě tyhle ty velko babouky. Ale dobrý, máme tady srdíčka. Bezva. Ale. Dobrý, už jsem si myslel. Gears up, a co jsme dostali? Lovers, to je mnohem lepší než Wheel of Fortune, protože navíc vy Wheel of Fortune nemáte rádi, protože hraju hry vždycky dlouho. Tak jdeme dál. Když to ty The Lovers jsou samozřejmě mnohem lepší, že jo, jsou to jenom srdíčka. Táhni tam, zůstaň tam, tak hodnej, znič se, umři, všechno. Nezajímáš mě. Tak, hodnej, umřel. Pískle jedno. Hej. Moucho. Tak prosím, ať to vyjde. A jo. Tak, hele, srdíčko. Ale máme i klíč. To je super na zlatou místnost. Hele, pilulky. Bílá pilulka. Bojím se. Bombs are key. To jsem si to... zkazil. Takže bílá pilulka. No, tam budeme mít napsaný. To si radši takhle vezmu jenom, než oni by mě skoro zabili. Navíc tady máme The Lovers. Srdíčka. Prosím, ať tam je něco hezkýho. Troll. Dobře. Troll bomba, to je v pohodě. A mouchy, no proč ne? Vzhledem k tomu, že je to v úvozovkách for free. To docela jde. Tak, půjdem sem. Ty si ho podali teda. Mouchy jedny. Prachy, sakra, myslím, že tam bude klíč. Jsem chtěl nějaký trinket. Ten bych bral jako, hele, challenge místnost. Mohl by něco zajímavého. Klíč! Spousty prachů. Taky není špatný, ale zase na druhou stranu. Tak, pojď. Pojď ty hnusno červe. Pojď ty taky. Tak, kde se spavnete? Tady. Jeden rychlík tam je ještě jako bonus. Dobrý. Že se sebou jednoho míň, je to hned lepší. Tak. Teď. Je. Jsem všechny míň na jednom místě, nebo na jedné straně aspoň. Tak, dobrý. Už mi to asi jde. Ha. No. Zemři. Bomba! Nechci bombu! Chci klíč! Zlobivej, zlej a všechno možný. Tam je už boss. Tady srdíčko, tam dole není nic. Tady je prd taky, ale je tady klíč, to tam bych tak rád získal. Bohužel. Takže jdem tudy, no. Už tam nic jiného nezbývá. No, hezky, to je správný. Dobrý, povedlo se to celkem. Dobrý, to se povedlo. Dejme tomu, že se to nějak povedlo. Hezky, klíč.
No jo, jdeme sem hned. Vampirism! Killy healujou, výborně, je tam teda jenom nějaká šance. Ale to zabijem, tak máme šanci, že nás to vyhýluje. To je super, to mám radost. Jdeme hned k bosíkovi. Ale ne, zase počuránek. A ten je naštěstí jakoby v pohodě, no. Už mu vypadlo jedno oko. Dneska než mu vypadne to druhý. Dobře, ho fakt docela ránuju. Ale ne, když mi jde. Ale už mu vypadlo druhý oko. Jo, tak to docela jde. Já jsem nikdy počuránka neměl rád a vidím, že to bylo zbytečný. Pak v pohodě. A je to? Ale máme tady pilulku modrou nějakou. Range down, dobře, nemáme speed up aspoň, když už nic jiného. A jdeme dál? jdeme dál. Takže Curse of Darkness je evidentně fakt jenom to, že nevidím. Takže opravdu jako žádná pecka mega to není. Takže bych z toho byl nějak úplně hrozně smutnej, to teda ne. Něco takovýho, to určitě ne. A co tyhle ty pytličku, hele pytlíček, nech mě. Jo, ne, že vy budete tady hned vyprdávat, jo. Chodí snad spolu, ne? Ahni. No, je to tady, že jo. Tohle jsem přesně nechtěl, aby se stalo. Ještě jako bonus tady další chodící hajzly. No. Tak to po mě hází hajzl. Nech mě. Zemři! Hajzliku jeden, ti dám takhle na mě, ha, všechny zabiju. No to nechci teda, kvůli mu penízku si nechám, nenechám vzít seplíčko. Ten by mi mohl pomoct. Dobrý, nezabil jsem si ho, haha. Čau, dám ti prachy, vidíš to? A momičky, děkuju. Je hodný, vidíte to. Jo, baterie. Item se recharge, jo, itemy se mi rechargeou rychleji, budu mít víc pilulek. To se povedlo, zase, super. Myslím, že tam je nějak rychlejší. Dobrý, tady nic, nemáme žádnou. Ten kvíček. No, tak tebe mám nejradši taky, tyjo, fakt, hele, ti povím, ty seš můj oblíbenec. Ta semnice, jo. A? Život. Já to tam mám. Mám klíč. Ten je pro mě mnohem důležitější momentálně. No, tak tohle je teleport, no. Tak ten jsem je zrovna, tak ten jsem zrovna moc nechtěl, jako. Ale nevadí. Co se dá dělat? Stihl jsem. Dobrý, baterie. Tak tam si buďte holky hodný. Tak jste hodný. Nesublimuj. On tam chce prosublimovat, ta maska. Nechoď tam. Klíč. Hele, nějaká nová pilulka. Bad trip, trošku se... Hele, arkáde! Já jdeme hrát. My s vámi Hafec. Tom. Bomby tady jsou. Tři bomby. To bude dobrý. Ale srdíčko. Ale tak mi si nohou, to na mě neplatí. Nic jo.
A další bomby, no tak to je super. Nic jo. Vůbec nic, ani mi to nic nenapsalo, proč to. Aaaa, srdíčka. Super, bomba. No, ale tohle zase taková bomba není teda. Máme poslední, ale. Solovka. Dva klíče, no tak super. No, vzhledem k tomu, kolik mám srdíček, tak jako, já vím. Úplně, jako to není úplně ideální, jako, ale já tohle to taky zničím. Když, nevím, jestli tam někde jsou srdíčka, asi. Range down, jo, jsem si vzal krásnou věc teda. Srdíčka, nevím, jestli tady někde mám. Já jsem si myslím, ale že ne. Se musím podívat, já si to fakt nepamatuju. Žubáně, hele, můžeme se tady otevřít. Jedno srdíčko. Tady nebude nic už. Takže když tak zatím máme jedno srdíčko. Tady je boss, takže... Ale tady vidím... Že tady to je tmavý šutřík. Tak co pak tam máme? Srdíčko, no super, to mám radost. Takže jedno srdíčko můžu obětovat. To znamená, že dvakrát. No proč ne? Proč ne? Lepší než nic, že jo, zase na druhou stranu. Můžu jedno obětovat. Úplně v pohodě. Ještě se podíváme, co je tady. Můžu třeba obětovat dvě, že jo, když tak řeknu. Ne, pavouk, ne. Táhni. Proč na mě musíš plivat? Děkuju. Hodné, mi tady udělal cestičku. Bomba ke mně, hodná. Tak. Dobře, takže tam máme jedno srdce. Takže můžeme... Jedna. A dva. Dobrý, no. Tak a to asi ještě jedno. A to stačí. Takže máme 10 a to bychom si už eventuálně mohli něco koupit. Vezmeme si ještě tohle. Já vím, že jsem si vzal moc srdíček, vím to, nebojte, ale killama se healujem. Takže to je vůbec nic zase hrozný. No nic. Škoda. No každopádně mám tady to srdíčko, který jsem tak trošinku doufal, že bych mohl nějak jakoby dostat, že by tam mohlo bejt. Naštěstí tam je teda, není tam jenom soulový. Tak dobrý, už jsme zase já svým. Ale tady jsou, to je sem blbec, to jsem, nemohl jsem ho mít stejně, stálo 15, tady bych měl 14 teď. Tady 15, no by stálo moc srdíček už. Už by stálo moc srdíček. Tak. A holou. Dostaneš na holou, už mi jde. To se mi krásně povedlo. No. Nic moc. Nech mě. Víte, jak se nám pilulky rychle obnovují. A je dobrý, co? Akorát si připadám, že to je strašně nějak moc jednoduchý. Ono asi bude teda, ale... To ty itemy se rechargeovaly docela rychle teda, popravdě. Ale, srdíčko. No a je to? Ale. Pilulky. Guppy's head? Nechci. Guppyho hlava, jo. Jenomže tamhle je zase ta... Ale zase Guppyho hlava dělá... Když najdu ale... Guppyho hlava, no. Budeme mít mouchy, no. No jdem, no. Dobře, jedno srdíčko tam bylo, že jo. Takže ještě jedno tam vrazím. Do toho vrazím. A když já bych se z toho chtěl pitlit. Ty fado, já už riskuju. Už
už nebudu, už ne, už ne, už i tahle, už i tohle je hodně. Už tohle je fakt taky moc, takže ne, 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 ne. Bohužel, bohužel. Tak, teď se musím teda vrátit, protože ty telepilulky bláznivý. Byly fakt špatný, fakt nebavilo. A teďko koukám na sebe, že mám, že bych se tomu dá ještě o trošku níž, tak. No, nevím, jestli to bylo níž, teda. Jo, mnohem lepší. Tak. Aspoň vidíte ksicht. No, nevím, jestli je to teda výhoda zrovna, ale takhle by to mělo být. Máme 8. Nevím, budu málo zkrátka. Máme peněz. Tak, máme bad trip. To tady je jedna. Tahle ta dělá co? To je range down. Tahle je bad trip. Tohle je co? Bombs arky. Takže absolutně nevyužitelný. A vezmu si guppies head, jde poprat, že jo. Ty mě aspoň budou chránit. No, hezky, krásný teda musím říct, no. Tady jsou tvoje druhové, nebo co? Hele, srdíčko, no tak už je to zase lepší hned. Zase je to hned o něco lepší, vidíte, hned si můžeme dát další. Ale nemáme bombičky. Nevadí, oni se nějaký najdou po cestě snad. Tak, hele, vidíte, kupis hned, ne? Tak to je lepší možná ještě, než co jsem měl. Protože, jak si můžete všimnout, tak já si myslím, že ty kupis hned není úplně špatný. Vzhledem k tomu, že se mi hned doplní. PhD pilulky mají lepší efekt. Nebo lepší, takže asi... Asi že nebudou mít tak moc špatný efekt, často jako asi ne. No, teď se budu muset dávat bacha. Protože tohle to jsou strašný šmejdi. Ale mám bomby, že jo. No, vypadá to, že oni po čase se nějak regenerujou. Pojď, červený. Ha! Bomba! Ne, já tuhle pilulku nechci. Ta počka, to je range up? To jsem... Popol, tam to byly taky range upy, ne? Dva. No, to už jedno, každopádně už to nezjistíme. Krásně jsi se spálil, viď? No, upálím tě, no, a ty jsi zlej. No, vidíš, uvidíš, jaký to je. Jsem udělal blbo, jsem si měl nejdřív dát, ty, že jo. No, to je jedno. Tak. My jsme byli, tady je obětovací místnost, takže nic, tady nemusím už. Super. Tady jsme byli, tady čekáme na bombu. Tam dole bylo něco, já už se nepamatuju, jo, tady byly ty mouchy. Tady. To je hned na chuť ta klanc jedna. No, tak tohle není hezký. Navíc já ty hlavy nemám rád. Pojď. Hlavo jedna ošklivá, no vidíš to a máš to. Bomba! Hej, já jsem... Všimli jste si toho, když jsem při přechodu nepoužívejte itemy. Protože jsem si ho vyplencál a nic se nestalo. Takže bacha na to. Tak, bombička. Ale pinky eye, výborně. Můžeme pojiznovat, super, super, super. Mám radost. Doopravdy musíte dávat pozor, nepoužívejte itemy. Když přecházíte z místnosti do místnosti. Je to blbost, už to vím taky. Ta moucha mě skoro podrazila.
Zemři. Zemři! Godnej. Kupinu lavičku. Tak, co mi tady? Bedna. Prochy. Jseš tady. Triko. Půjdu vlíkačky. Tady se healujem. Super. No, tak s tebe mám ale velkou radost teda, kluku. No, vzhledem k tomu, že já do tebe takhle můžu šísovat, jak chci, že jo. A pak když se náhodou povedeš, tě poiznu. Tím líp. Potřebuješ dostávat rány i tak. Viď? Dobrý. Prachy, ale. Hlavičku nejdřív, tak. Máme tadyhle srdíčko. Je, tamhle ta moucha, to je jak časovaná bomba normálně. No. Byla. A hlavička, dvě, no to nevadí. Tři. Máme bombu. Máme zase bombo. Vracete na penízku. Jo, jsou rychlí jak průjem. Dobrý. Myslím, že jdem dál. Loki. Nazdár, Lokíku. Čau. Bude badum? No jo, velký badum. Au. Kolik těch muk jsi tady pořídil, kamaráde? Máš jich tady požehnaně. Tak. Ďábelská. Co máme v ďábelský místo? Yeah. Teď mám radost. Tam mi naskočila husina z toho, jakou mám radost. Jo, super, máme brimstone. Mám brimstone. To mám velkou radost, to mám pobří radost. To je super. To je tak super. No, ale vzhledem k tomu. No, tak čokoládový mlíko, to přesně potřebuju teda. To jako jo, hele, arkáda. Dobrý den. Já jsem si přišel jenom zahrát, mám spousty peněz. Aha. Ty mi asi to moc, tamhle to už moc nebude fungovat, koukám. Protože to bouchlo trošičku. Hele, bomby. Proč ne? Prachy. Tak se ukaž. Tahni, další. Zase se mi bomby povedou, že jo, určitě. No, oni mě chrání hezky, tyhle ty panduláce, takže super. Ale moje? Tak co? Tohle. Jo, dva klíče. Srdíčka, prosím všechny. Woo! Dvě. Jedna. Dva. Jo! Dva. Tři. Čtyři. Tak dobrý, vememe si tyhle. A pokračujeme ve hraní. Jdem si hrát. Nic, no, co se dělá, dejte mi srdíčka ještě. No, nebo bomby, to jsou taky super.
Prachy jsou dobrý, nechci. No, tak když jsou takhle, tak proč ne? A srdíčka. Moje. Jedno. Druhý. To mě, ale mimochodem byste viděli, na koho si stěžovat, jo, tak to je Kuba, jo, to je Bigan, jo, protože mě to naučil. Tady gambleřit. Jo, takže, no, byste věděli. Tohle. Je, miluju mě mochy, mám na hlavě prd. No, spíš hovno, ale to je jedno. Jo, no, to ještě dám dvě srdíčka. Tak, dobrý, a to musí stačit. Nic nedám. No, ale jeden bych mohl zničit. Jeden zničím. Třeba tam bude srdíčko. Tak, a bylo. Máme brimstone. No! Ti dám, já jdu na vás vaší zbraní. Půl srdíčka. A beru. Ne, nebouchnul, potvora. Já jsem Vumeno, jsem se trošku šmákul vedle, no nevadí, nevadí, my někde najdeme ještě nějaký srdíčko, určitě, prosím. Tak, jdeme dál. Tohle je moc krásný ovšem. No jo, máme také srdíčko, to už máme brimstone, viď, tak to je dobrý. Pojď. Tak se mi to líbí. Tady nic jo, prachy! Další v úvozovkách gamblerin. Tak takhle sem ti to dám dál, ne? Tak, přežil. Dobrý den. Já bych se musel, prosím, no tak přece určitě co v té krabici máš. Dej mi něco. Tak, ještě něco mi dej. Pojď, dej mi ještě něco. Buď hodný. To je takový úplně smejt. Můj hodnej. Tak baterka ještě navíc. Quick recharge. Ještě jako bonus. Tak jako já se stěžovat to opravdu nebudu. Ale bosík. Takže musíme jít jinam. Co je tohle? Bad trip. Tak to jsem přesně potřeboval. Víte kolik? Uuu, to je chmuch. Mě napadá. Jdeme rovnou na bose, protože mám spousty much. A ten mamka už. Aha, tak to jsem trošku nevypočítal. Co nevypočítal? Tady v rohu nevím proč, já se mi s ní bojuje vždycky nejlíp. Jenom se samotnou paní ovšem. Jinak moc ne. Jak je to mega potvora, ale to nevadí. Jsem to chtěl zkusit a nevyšlo mi to. Pojď. Ho, tady je, sakra. Dobrý, to dám. Mamku zabiju. Myslím si, že jo. Že mamku bych jako mohl. Tak, mamku už mám. V podstatě hotovou. Teď to nestihnu nahoru, že jo? Jistě. Tak. Isaac was cornered. His mother, to bylo rychlý. Fueled with the desire to serve her god, was bearing down on Isaac. I will do as I'm told, my lord. I love you above all else. Isaac's mother repeated to herself. To je super, ty, to se strašně líbí, fanatička. This was the end of the line for Isaac. His mother was far too strong for him. But just as he accepted his fate, God intervened, sending an angel down from above to stop his mother's hand. No, samozřejmě. And just like that,
it was over. Jo! No to má, ale tak si... He, to mouchu vedle sebe asi smrdí hodně. No to má. Ta hudba je dost spatná, teda. Tak. Já bych vám strašně moc chtěl poděkovat za to, že jste zlídil tenhle ten challenge. Doufám, že se vám samozřejmě líbil. Pokud ano, dejte like, pokud ne, tak dejte dislike. A uvidíme se u dalších let's playů, až to je jenom, až už to není jenom Izák, ale ať je to cokoliv jinýho, co dělám. A to bude asi pro tohle úplně všechno. Takže nebudeme ani koukat na to, co tam je všechno za potvory a tak podobně, to nemá stejně smysl. A já vám ještě jednou teda poděkuju, protože jste to zlídli do konce, doufám, že se vám to líbilo. A ode mě je to pro tohle, už asi pro tohle díl úplně všechno. Takže se mějte hezky, zdraví vás Vimlar a čau čau!